Že ahoj párci, já vás vítám u nového videa a bude to jenom takový informativní vlogový video, takový kratší asi, protože dneska se neděje nic zajímavého, nicméně teďka jsem tady dostříhal jedno video, který bude na kanál buď před tímhle videem, před tímhle vlogem, anebo po, to ještě nevím, ale chtěl jsem říct, jenomže jsem si založil, nebo už ho mám díl ten kanál, je to druhý vlastně můj kanál, kam budu dávat teďko videohry, tady mám nějaký hry, co jsme hráli právě, teďko jsme natáčeli nějaký gameplay s klukama, no spíš s Markem teda jenom zatím a budeme teda nějak jakoby hrát hry, chci do toho i kluky za to, prostě kamarády a takhle, protože to je vždycky největší sranda, takže to jsem vám chtěl jenom říct, že to bude asi takový jakoby spíš bonusový vždycky ke všemu, jako co dělám, nebo tohle, abych vydával na ty videa pravidelnějiš. Protože mě to baví editovat tohleto a navíc mě baví hrát hry, takže jsem to spojil trošku. I hodně lidí z vás si to žádalo, takže jsem se rozhodl tomu nějak vyhovět. A zase bych to chtěl dělat trošku jinak, jak je u mě zvykem. A link na ten kanál vám hodím tady dolů do popisku videa, byl tam vždycky, ale radši vám to tam hodím prostě, aby to tam měli hnedka na prvním místě. Takže koho by to zajímalo, může začít odebírat, budu tam dávat častěji asi videa, než tady na ten kanál uvidím. A dneska jinak, co se bude dít, chtěl bych aspoň nějak to umýt auto, protože jsem ho neměl asi 2 měsíce. Takže to, ještě něco vyřídit ve městě, pak mám 3 dní sraz, to nevím, jestli budu točit, to uvidím ještě. No to by bylo tak nějak všechno, uvidím, jestli se mi poštěstí s klukama domluvit přezutí auta, protože hodně lidí se taky ptalo, kde pracuju nebo tohleto, tak bych vám ukázal, kde jsem dřív pracoval, co jsem dělal nebo tohle. To by vás mohlo i třeba zajímat, protože je to manuální práce, takže většina z vás si určitě myslí, že žádnou manuální práci jsem v životě nedělal nebo tohle. Takže vás vyvedu trošku z omylu, buď to bude tady v tom vlogu, nebo to prostě dotočím a dám to do nějakého jiného. A no, to by bylo tak na úvod všechno, tak jdem na to. Minkin běží, upaluje. No přesně teďko nastal ten moment, no to není zaostřený, ale moc jako v nádrži toho není. Takže teďko pojedeme natankovat a potom do města asi umej to auto, protože bych ho chtěl navoskovat před zimou. Dát tam na to tvrdý vosk, protože je to prej dobrý, dělal jsem to i minulý rok, se to auto stálo v garáži, ale pro ten pocit, že jsem aspoň něco udělal, tak bych to chtěl jakože to zopakovat. Takže tak, jinak jsem vyřídil pár zajímavých e-mailů, protože víte, že spolupracuju s Asusem a do budoucna se můžete těšit na hodně zajímavou spolupráci s ním a zase, protože jsme se dohodli, že to bude nějaký dlouhodobější a hlavně ty produkty, který přijdou, tak budou hrozně moc fajn, takže je určitě na co se těšit, mám hrozně mě tady to baví vymýšlet nějaký takovýhle věci a proplejtat to s tím a tohleto, takže nějaký moje projekty a jejich produkty do toho zahrnout, je to fajn, myslím si, a je to vždycky tak nějak, co mě bavilo a co jsem chtěl i tak nějak dělat, takže uvidíme, no, doufám, že se nám to bude taky líbit. Takže jsme tady na Vapce, teď vám ukážu jako nějaký takový proces mytí auta, jo. Takže teďko, jelikož je před zimou, já bych to úplně nedělal. To auto je dobrý prý navoskovat, jak jsem říkal. Jsem si přečet na fóru tohleto, je to takový tvrdý vosk, který se nanáší těma mé rukama, tohleto rozmaže se to po tom autě. A vlastně by to mělo ochránit ten lak před tou agresivní solí, kterou se sypou vlastně silnice tohleto. Takže tak, umejeme trošku kola, protože já nevím, to takhle nejde vidět, no prostě jsou taky měděný náprv, prostě říkám, to auto se nemilo 2 měsíce, jo, takže tak a trošku to nějak zdokumentuju. Je to takový, prostě aby nebyla jenom nuda, já chci udělat nějaký video, prostě chci stříhat, si točit a úplně nemám momentálně co, ale aspoň takhle prostě. Já doufám, že foťák je trošku vodotěsný, protože jsem ho nahodil decentně vodou. Nicméně, tady je další krok, který budeme potřebovat. Je to vlastně jelenice, vememe to auto celý, aby jsme to zbavili nějakých drobných nečistot a pak teprve se může tak nějak
mělo by se to teda ještě vzít nějakým prostě přípravkem jako na to, aby se to připravilo pro ten bosk, ale to já nedělám. Taký zbytečný se mi to zdá, zase úplně takovej detailista nejsem. Takže teďko se to veme jenom tady tou jelenicí, stáhne se to celý, to mokrý, ty kapky, tohleto. A to je de facto celý zatím. Takže auto máme pořádně vysušený. A teďka jdeme domů to navoskovat, doufám, že nebude pršet. Při mojem štěstí zítra nebo pozítří bude pršet, protože jsem se umyl auto, to už je klasika. A teďka jsem měl akorát ještě jeden telefon shodou okolností. Tady zrovna na pivovar, ono to nejde vidět. Tak do pivovaru zítra jdeme natáčet jedný blogerce video tady pro pivovar. Takže říkám, proč ne? Je to paráda, zase je to tohle i u nás ve městě, takže docela cajk. Ještě zítra mám teda běhání nějaký, ale myslím si, že fajn, jako. Taková vytíženost trošku, že auto máme připravený a jdem teda voskovat. Takže takhle to vypadá ten vosk. Je to taková fialová, ona tady to je taková modrofialová barva, ono to nebude vidět. Nicméně ještě předtím, než dáme vosk, tak použijeme nějakou takovouhle, jakoby je to tekutej vosk. A zahladíme trochu malý škrábance, to tam jsou a tohleto. A pak dáme teda tady ten vosk, ten, co se nanáší rukou normálně, rozetře se to a mělo by to být OK. To je takováhle malá ta, aby měla vystačit na 3-4 auta. A já už jsem to dělal tak 3x, takže a je tam z toho půlka. Pohoda úplně, to dojdu s parádem. Jedna dobrá věc tady na tom je, že pak budete mít úplně nádherně hebký ruce a úplně voňavý. Takže komplet auto je navoskovaný. Vezmeme jenom utěrku a setřem to pořádně. Tak auto se leskne jak psí kulky, neboli minky na kulky. A teďka jdu akorát na ten třídní sraz, jdu vezvednout javola. A bohužel to přezutí toho auta to necháme až na příští týden, protože kluci tam nemají volno. Takže to vám ukážu až příštím nějakém videoblogu nebo takhle. A to je zatím všechno asi. Jo, jde to vidět hodně dobře. Teďko ty barvy toho podzimu, to je úplně něco božího. Jako tady to moc teda jako vidět nejde, ona je silnice. Ale takhle tady, to je nádhera úplně. Nádhera prostě. Jedním slovem nádhera. Musím někam jít to na nějaký fotky vychodit. Už se k tomu chystám hodně dlouho, už se to konečně zbarvilo takhle pěkně. Takže to, takže na to se chystám, tak uvidíme. Zabil javolník, zabil javol. Kuči záda, ty musíš opatrně. Tak co ty velku, ty dlouho tě tady neviděli na videu. Ne. Takže ahoj, dneska máme další den, včera už jsem netočil. Sraz byl docela super a dneska máme nový den. A jdeme natáčet do pivovaru. Takže, nebo spíš já jdu natáčet do pivovaru. Jdu vyzkoušet flycam po dlouhý, sakra dlouhý době. Tak uvidíme. Je to teda strašný zlo to nastavit, protože jako vycentrovat to váhu a tohle to je strašný. Takže uvidíme, jak to bude fungovat, ještě to zahodím a budu točit doma z ruky, protože mi to dopadlo. Takže tak no. Jenom takže tady ten vlog bude ze dvou dnů. Původně jsem to tak neplánoval, ale udělám to asi ze dvou dnů, aby to bylo delší. Tak doufám, že to ano, že v pohodě a jo, nosí se mi celý auto. Na pohodu. 3 stupně venku, jo. 3 stupně. Bída. Hrozná. Takže já už jsem zpátky v Děčíně, zase na pivobaru. Netočil jsem, protože jsem absolutně nestihl, byl jsem rád, že jsem to stihnul do toho Ústí. A teďko jsem teda zpátky v pivovaru, jdeme dotáčet ještě nějaký věci. Takže jenom proč jsem netočil, protože fakt jsem vůbec nestíhal úplně vystreslej a tohle z toho, takže bída. Takže my už to máme za sebou, tady s Marťou, a.k.a. Frikulino. A bylo to docela náročný pro mě, jakože pro kluka, protože nákupy nám moc nejdou, že to je jasný. Co si o tom myslíš? Děti to jsou úplně báječně, skvěle. Jako, jsem prostě hustý. Ale ještě jsem chtěl říct, že Marťa tady je soutěži, blogerka roku.
Takže bych vás chtěl požádat, jestli byste jí nemohli dát hlas. Link vám hodím dolů, pod video zase. A myslím si, že se to zaslouží, protože díky ní jsem se dozvěděl třeba, že kabát mi s těma sknoflíkama mi prodlouží prostě postavu třeba. Takže takhle, prostě. A mám toho daleko víc v rukávu. Jo, pozor na to. Takže to by bylo asi tak všechno, tady tím videem se rozloučím s váma a mějte se hezky, čau. To myslím, že to projedu. Tak můžeš na to vzít, když jdeš sám, ty vole. Se vám tady hlásíme zpátky po krátké při... Co jsem udělal? Po krátké komerční přestávce, protože se nám zahřál foťák. Reklamy, to je hrozný. Jo, přehrál foťák a já hru.